Tam se živena? To se nemůže nebylo vidět. Co jsi mi dělala? To bylo to? Aha. No. Ježišmarja, to se to potom něco udělal. Tak dobře. Ještě. Jo, to je dvoučový. Tak to jo. Ten má oči na hlavě. Nějaký kosmonaut. Ale víš co, takhle, když se ti to povede, že děláš 4 kotrmelce, tak si myslím, že fakt je to i to další lepší. Každý se úplně jinak. Když mám nízký krémní tlak. Ty krásy. No tak to už. Myslíte si, že odejde po 2? Ještě kosmela. Počkej, a kde je tam ten jiný? Ne, jsem ten jiný trenér. To v té červené kleci, takový to starodělný. Co jsme to viděli? Tam stojíš v té kleci. A taky ty jsi tohle tam. No? Kde jsi to viděli? No? Tady je to lepší, tady je to... Jsem připoutaná. Tak vlastně taky fitness nebo rehabilitační růst, to je hodně jinak posunulé. Jako, třeba to co, sedíš v sedadle, držíš se, jsi připoutaná, ale tam opravdu musíš se vlastně držet a tam jsi připoutaná a to máš Na jméno? Aha, jsem byla první žena, že jo? Ano. Já jsem byla první žena. Já jsem se to tam měla napsat. Tak ještě napisím, jo? Kdy ještě? Naposled. Užíval úplně. Bude 5 minut, víc. 3,5 je to. Jenom? Není možný. Já bych řekl, že jde točit 5, 6 minut, 7. Ne, víc. Ale ty ne, jsi to slyšel. Děkuji. Yeah! Jo! Krásný. Děkuji. Krásně. A ty jsi byl první? Já se vám... První kluk. Přines si to rychle. To máš jednou ruku, tě nikdo nedokončí. No. Vidíš, Kajla? Je. Dědeček tam mohl napsáne první kluk. První syn. Ten bude kosmonaut teda potom, no? Až vystoupí. Budeš svírat žaludek tyhle něj. No právě, ta hlava tam lítá, ne? Takhle. Ale to nebych si ani hlavu. Vzpomínáš na mě? Co to tady zříta? No to si vzpomínám. A já jsem to říkala, že se tady nic má. Má, protože očela nic tady nebudu.
Kde nebo, no jo, on s vámi tedy viděl doma. Jsem taky to bonbon. Však spát. Ale ne, já jsem měl jenom jednu skladbu a čtyři.